Každý týden vám nabízíme zvěřinové klobásy jiných chutí a dohromady je výběr až... V areálu Holešovické tržnice vznikl zajímavý kulturní projekt Jatka 78. Proč tento název a co nabídne, nám poví jeden z hlavních autorů tohoto projektu, principál Rosťa Novák. Právě se nacházíme v novém prostoru, který se jmenuje Jatka 78. Jsou to bývalá jatka, hala číslo 7 a 8, proto je to sloučení čísel těchto dvou hal. Vlastně teď se v tuhle chvíli nacházíme v hlavním vstupu galerie a baru, což je všechno sloučeno do jednoho místa. Vystavují zde umělci, kteří jsou spjati nějakým způsobem s historií Cirk La Putyka, nebo jsou to umělci, s kterými by Cirk La Putyka chtěli spolupracovat. Vedle za námi se pak nachází divadelní sál s kapacitou pro 350 lidí a ještě v hale číslo 7 je tréninkové centrum zaměřené speciálně na pohybové divadlo Nový cirkus. Teď jsme připravili vlastně program na dobu 2 měsíců, kdy se bude hrát během 35-40 dnů, bude 30 představení. Toho nejlepšího z nejlepších v rámci žánru nového cirkusu, současného tance a činohry, takže bude tady vystupovat Činoherák Ústí, Skutr tady bude mít premiéru Bouře, Cirk La Putyka tady bude uvádět nejnovější představení Dolls a pak tady budeme uvádět naše první představení La Putyka a máme tady 2 zahraniční soubory ze Švédska Sisters a z Kanady a z Ameriky Analog. A bude tady spoustu doprovodných akcí, takže bychom chtěli ukázat, jak by tenhle prostor mohl fungovat a vlastně je to takový první krok k tomu, jak oživit prostě areál Holešovické tržnice za účelem kultury a vzdělávání. A proto i vlastně zahajujeme mší za duše, protože máme všichni respekt z toho, co tady bylo v těch prostorách, ale jsou nám inspirací prostory, jako je například v Madridu Matadoro, což jsou bývalá jatka, která jsou revitalizovaná za účelem kultury a vzdělávání. A mše za duše, na té se bude podílet třeba soubor 420 people, Cirk La Putyka, o 105, kdy si chceme tou kulturou vlastně ty duše všech prasat, krav a konů udobřit a vlastně tady nějakým způsobem odsvětit tenhle prostor. Myslím si, že tenhle prostor je unikátní. Vlastně ze svých zkušeností ho nedokážu porovnat s žádným jiným prostorem v České republice. Už nejenom svou rozlohou a svýma dispozicema pro třeba žánr nového cirkusu, protože tohle by měla být domovská scéna pro náš soubor Cirk La Putyka, ale měl by to být i rezidentní prostor, to znamená, že by lidi vlastně mohli tady v prostoru naskoušet představení, rovnou ho odpremiérovat. Jatka 78 by měl být první krok k tomu, jak revitalizovat vlastně kompletně Holešovickou tržnici, protože si myslím, že je tady spoustu nejenom divadelních umělců, ale i výtvarníků, hudebníků, kteří hledají prostory, které by mohli dohromady sdílet. A tohle to už se ukazuje, že tady vlastně funguje, protože teď v tuhle chvíli třeba tady zkouší vlastně 2 soubory, Cirk La Putyka a Skutr, a dohromady máme tady 7 národností. Máme tady vlastně Srbsko, Polsko, Maďarsko, Mexiko, Německo, Francie, Česká republika. A to si myslím, že je důvod, proč by vlastně ten prostor měl ožívat kulturou a vzděláváním. Chtěli bychom tady otevřít školu pro cirkusová umění, což ve světě je normální mít i gymnázium, i vysokou školu. A myslím si, že tohle je první krok k tomu.